Přátelé a hraní. Druhá skupina, skupina Pivoy, nám zahraje svůj originální kus s názvem Pivoy a kanec. Vybušené síle, mocné vyšehradě, zelená se zahrada, krásná různým stromovým, křovým i vzácným květím. Nadiv však byla bludivými stezkami. Ty různu se vynuly, splétaly, rozcházely se a scházely kolem křově, pod stromem, mezi květinami, trávníkem, všechny sobě podobné tak, že cizí z té černé zahrady, plné stejných míst a tajemných koutků, nenašel východu. V této zahradě Libuše ráda meškala se svými dívkami, častěji ještě sama, ráno, kdy se na slunci třpitilo rosou každý květ a každý list. I podvečer, kdy kmeny strom plánuje růžovou září západu, nebo kdy pak v soumrak zčernaly jejich koruny a křoví, kdy vylové stezky se tratily v hlubokých stínech. Tou dobou mladá kněžna urostlé postavy, bělové dřínce, s vlasy volně rozpuštěnými, sama jako světlý stín, kráčela volným vážným krokem, nebo stála, slyšnou tvář k nebi obrácenou, jako vyznění v tichém prosvětu hvězd nebo měsíce. Sem jednou zavedla se z průkazy, jež přijela na kročitém koní z Kazína ji navštívit. Vidím, že se to počasí dnes zase zkazí. Ty se chystáš za Přemyslem do Stadic a nechceš zmoknout, co? To tedy opravdu nechci. Dokud žil náš táta, nepustil nás ani na krok. Tudíž toho teď musím pořádně využívat. Víš, ale stejně je to hezký někoho mít. Sice je to jenom oráč a je to k němu tři dny cesty kolmo, ale je to fakt hezký. A já bych taky někoho chtěla závidím těho. Ale Kazi... Minule, když jsi pořádala party, mobilem jsem nezapomněla poslat pozvánku. Už jsem dávno někoho mohla mít. Počkej. Vidím party velikou! To je jako fakt, jako sam pití, jídlo, kluci a já? Počkej, hloupá. Vždyť to je party jenom pro tebe. Bude to obrovská party na jezerce. Bude tam pití, víno, medovina, chlapy. Hlavně chlapy. Dám vědět Přemyslovi a ten určitě přivede někoho sebou. Někoho, kdo za to bude stát. Ó, ty jsi fakt svégr. Já vím, ale teď spěchejme. Musíme to celé naplánovat. Nazdar, Pivoji! Chlape, jak se vede? Tak, normálka. Teď zrovna kanec. Pak mám objednávku na klobásy. A co ty? Orál jsi? Ale orál jsem orál. Ale málo. Kolečko se mi polámalo. Když se ti zlámalo, dej si ho spravit. Nauč se ty Přemku hospodařit. No víš, že jo. Hned po party na jezerce si ho dám spravit. Party?
No vidíš, co jsem ti vlastně přišel říct. Libuše, ta moje, rozumět, pořádá na jezerce velkou párty. Ženy, víno, zpěv. No když ženy, tak to jo, oráči. Dobře ty, hele, zítra se pro mě zastav ve Stadicích, máš to bez tak po cestě. Dobře. A teď už běž, já tady mám ještě nějakou práci. Prý nějaký kůň skočil do Vltavy, nebo co? Ale
ženský, to bude uvěříte. Včera jsem potkala fakt skvělýho chlapa. Takový mladý, silný. Dokonce i ty moje kufry unes. A tak krásně se s ním povídalo. No vidíš, k čemu je taková party dobrá? I teta si někoho našla, ale ty snad taky ne? Heč, ten můj dneska přijde. Jsem dobrá, co? Jsem tady s tím kancem. Oh, holky, to je on, pivot. Ne, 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 ten je můj, dej od ní ruce pryč a ho viděla dřív. Jak tvůj? Můj? Moje! Ne, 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 Věda mužům, kterým předávám.